Ne, to je moc. Bára ukazuje, jak nechčí z lodi. Oj, božný. Kurva, mi se to dali moc. Ale zítra dáme víc. Dejte. Zítra bude dobře. Teď vážně. Už se nebudeme smát. Je to docela vážný. Je dost fakt neublíží si. Měli by se o něj postarat. Chtěl z lidi, aby tam nespat a neudusil se. Čuráme se. Aha, asi střízne. Kde? Kde? Ne. Ale tamhle, počkej, nejde.